Proces vzdělávání do značné míry definuje osud každého z nás. Průchod vzdělávacím systémem však mnohdy nemusí být zcela plynulý. Zejména rodiče se setkávají se situacemi, které jsou pro ně obtížně řešitelné. Pomoci jim však může projekt, který je realizován ve školách ve Žďáru nad Sázavou. Odborníci v poradenském centru Kolpingova díla v rámci něho pomáhají řešit nepříjemné situace a přispívají tak k lepší vzdělanosti celého regionu. Na oblast vzdělávání a sociálních aspektů se zaměřil i projekt organizace Kolpingovo dílo s názvem Mozaika 2.0, podpořený z evropských fondů. Projekt zahrnuje řadu aktivit, které mají za cíl přispět k prevenci, řešení rizik a sociálnímu začlenění u osob ohrožených závislostí či trestnou činností. Vzniklá adiktologická ambulance a terapeutické skupiny významnou měrou přispívají k většímu bezpečí a podávají pomocnou ruku všem, kdo ji potřebují. To jsou jen dva příklady, kde fondy Evropské unie pomáhají. Jak už jsme slyšeli, tak další projekt, který je podpořen fondy Evropské unie, se týká právě poradenského centra pro pedagogy a rodiče Kolping a adiktologická ambulance Kolping s terapeutickými skupinami, kde se právě teď nacházíme. Se mnou je tady pan odborný ředitel Josef Soukal. Dobrý den. Dobrý den. A paní poradkyně Kateřina Součková. Dobrý den. Tak my jsme slyšeli nějaký název Kolping. Možná to ne každému divákovi hned něco řekne. Tak kdo to vlastně byl Adolf Kolping? A říkám to správně, je to tak, když ano, tak mě ano. Opravujte. A co je vlastně ta myšlenka toho jeho díla? Adolf Kolping, Kolpingovo dílo. Zde vyžáře asi všichni, když se řekne Kolping, tak si něco představí, ale protože ta škála toho, co děláme, je vlastně široká, tak asi každý si představí něco trochu jiného. Kolpingovo dílo České republiky je vlastně součástí mezinárodního Kolpingova díla a tohle celé dílo vzniklo na základě toho Adolfa Kolpinga, kterého jste zmínila, což byl kněz, který vlastně na začátku 19. století byl tovarišem, to znamená, byl v té sociální skupině spíš těch dělníků, dneska bychom řekli, a on tenkrát v rámci té z průmyslové revoluce zažíval všechny ty problémy, které s tím jsou spojený, a tak se rozhodl postupem něco s tím dělat, a proto o něm dneska můžeme mluvit jako o reformátorovi, jako o člověku, který se snažil změnit věci. Můžeme o něm mluvit jako o zakladateli sociální pedagogiky, což je dneska už velmi populární. A na základě toho, že on s tímhle vším přišel, tak se to dílo rozeběhlo do celého světa a vlastně to Kolpingovo dílo funguje velmi významně i tady ve Žďáře nad Sázavou a v celé České republice. Takže by se dalo říct, že vlastně pokračujete v jeho odkaze. Určitě. My jsme velmi specifičtí v tom, že třeba ve Žďáře nad Sázavou a zde v okolí máme řadu aktivit, které vlastně přímo se týkají práce s potřebnými. Kdybych zmínil, dlouhodobě provozujeme rodinné centrum Srdíčko, kde vlastně pracujeme s nastávajícími rodiči, s dětmi, s rodiči, ale i se seniory. Dále je to třeba centrum primární prevence, kde vlastně kolegyně vstupují do škol a s dětmi z kolektivy pracují na tom, aby předcházeli rizikovým jevům. Dále je to kontaktní a poradenské centrum v oblasti drogové problematiky spektrum, protože ty závislosti drogy jsou téma, kterým se hodně Kolpingovo dílo zabývá. Dále je to poradna pro gambling kraj Vysočina, kde se zase zabýváme tím, že pomáháme lidem, kteří nějak příliš začnou třeba sázet, nebo příliš jsou na sociálních sítích, mají potíže s tím třeba rodiče, že jejich děti příliš hrají hry, tak tyhle všichni vlastně spadají nějak do toho ranku. A poslední zařízení, které vlastně reprezentujeme i trochu my a kolegyně, se kterou teď za chvíli budeme mluvit, tak jsou vlastně zařízení, které jsou nejnovější relativně a jsou velmi výrazně podpořeny z fondu Evropské unie. Mm-hmm. Tak jak o tom mluvíte, tak vlastně ty závislosti, nebo my se teďka nacházíme vlastně v adiktologické ambulanci, ale teď na začátku je vlastně tím tématem především ta poradna pro ty rodiče a pedagogy a kvůli tomu tady máme vás. A já bych se zeptala, dobrý den, co je vlastně, jaká je ta forma té pomoci? Jak si to máme představit? Tak já bych možná uvedla na pravou míru, že to není pedagogicko-psychologická ano. poradna, byť ten název může být zavádějící, ono to není úplně jednoduché zvolit název pro nově vzniklé centrum. Uh-huh. Takže naše poradna pro pedagogy a rodiče Kolping nabízí služby právě rodičům a učitelům, a to učitelům i rodičům, kteří mají děti nebo žáky v té nejširší oblasti nebo věkovém rozpoložení. To znamená od dětí mateřských škol až po středoškoláky, ale samozřejmě pokud ještě někdo má dítko, které nechodí do školy, tak i takový rodiče z ČS se na nás můžou obrátit. Mm-hmm. Určitě se nevymezujeme, že to musí být žáci nějaké školy. Mm-hmm.
A kdybych si měla představit nějaký takový jako modelový příklad toho, co třeba nejčastěji řešíte, nebo jak to vlastně chodí? To spektrum je velmi široké a odvíjí se velmi individuálně od potřeb těch klientů. Já bych to rozdělila možná na dvě oblasti. Se specifickými problémy se na nás obracejí pedagogové a trošičku z jiných důvodů se k nám dostanou právě rodiče spolu se svými dětmi. Sami od sebe se vám ozvou třeba ti někteří rodiče? Ano, a to nám dělá velkou radost, protože to znamená, že o nás ví a že jsou ochotní s námi sdílet třeba svoje problémy, obtíže nebo třeba jenom nejasnosti ve vzdělávání a výchově svých dětí. A to je možná ten základ toho, co děláme. Jakousi poradenskou činnost, popovídání, vlastně sdílení těch obtíží a nejasností. Já bych možná řekla, že pokud si třeba rodiče nejsou jistí v něčem, jak dítě připravit na nástup do školy, jestli to zvládne, jestli se dobře začleňuje do kolektivu. Někdy třeba dojde i k nedorozumění s paní učitelkou a pokud ti učitelé si jsou takový nejistí a ta škola pro některé, protože my se zaměřujeme hlavně na rodiny ze sociálně vyloučené lokality, to znamená se sociálně slabších rodin, ekonomicky slabších rodin, tak pro ně může být i škola, nebo potom třeba městský úřad, nebo jakákoliv instituce, už velmi formální zařízení. A může dojít, nebo u nich většinou dochází k nějaké stigmatizaci, bojí se vlastně kontaktovat toto, tento orgán, ano. Když to tak řeknu. Takže my jsme pro ně taková na půl cesty, pomocná ruka, kdy to spolu neformálně, vlastně bez jakýchkoliv závazků probereme a my, pokud je to v našich silách, se jim snažíme pomoci, jak postupovat tak, aby dítě zůstalo pokud možno co nejdéle ve škole, aby nevypadlo ze vzdělávacího procesu, případně na jaké odborníky je třeba se obrátit. Podepsala se třeba na nějakých problémech pandemie? Vnímali jste něco? Nebo... No, zcela určitě. Ano. Děti zůstaly doma a to byl největší asi kámen úrazu, který jitřil rodinné vztahy. Takže rodiče museli skloubit nejenom práci, ale ještě péči o děti. A mnozí z nich získali až možná nadměrný náhled do toho, jak to v té škole probíhá a co všechno vlastně pedagog za to dopoledne ve škole s dětmi zvládne, anebo nezvládne. Aha. Ono záleží na tom, jak moc děti jsou samostatní. Takže my jsme hodně řešili právě tu jakousi zodpovědnost dětí samotných za jejich učení. Děti sice byly připojeny online na nějakou výuku, ale potom bylo velké množství úkolů, které zpracovávali třeba samostatně. Mm-hmm. A to byl problém, pokud tam nebyl, hlavně u těch menších, dohled, přímý dohled těch rodičů. A rodiče zase naráželi na to, že neměli takové časové možnosti. Takže my jsme v jednotlivých vlnách se ta pomoc hodně různila. My jsme začínali na tom, že jsme předávali materiály, třeba právě ten kontakt mezi školou a rodinou. Takže jsme přeposílali úkoly dětem, tiskli jsme potřebné materiály. Potom se to trošičku přeměnilo, ta naše pomoc. A přímo jsme propojovali třeba některé rodiny se školou. No a teďka v neposlední řadě, vlastně jako už důsledek, když školy jsou otevřené, tak řešíme nějaké, řekla bych až možná fobie ze školy. Děti se bojí, mají ostych z toho srovnání se spolužáky. Vlastně co oni sami zvládli doma, ale co umí ti ostatní. Taková jakási nejistota z toho velkého kolektivu zpět v té třídě. Dokázala byste nějakým způsobem popsat, jak ty fondy té Evropské unie vám vlastně pomohly tady v té činnosti? Co je vlastně to, v čem vám to pomohlo? No, nám fondy pomohly zcela zásadním způsobem, protože naše poradenské centrum právě díky fondům mohlo vzniknout. Našly se prostředky na to, aby jsme vůbec mohli fungovat jako centrum. A hlavní takovým benefitem je to, že můžeme naše služby poskytovat zadarmo. Což pro, řekněme, většinovou populaci je možná až úsměvné, ale pro rodiny se sociálně slabších poměrů z ekonomicky nestabilního prostředí je to velmi významné, protože ta platba, úplata nějaké takové služby je pro ně velký handicap často. Tak já vám děkuju. No a my se teďka v minireportáži půjdeme podívat na to, jak se v poradenském centru pro rodiče a pedagogy řeší nějaké potíže, problémy, tak takový malý náhled nás čeká právě teď. Vítám vás v poradenském centru pro pedagogy a rodiče Kolping. Náplní naší práce je pomoc rodičům a jejich dětem, ale zároveň i pedagogům, kteří se starají o děti, které jsou z nějakého důvodu neúspěšní ve vzdělávání. A těch důvodů může být velmi mnoho.
A teď bych vás ráda pozvala dovnitř. Takže jaké služby poskytujeme, tak nabízíme hlavně konzultace rodičům, tedy zákonným zástupcům dětí, ale zároveň i pedagogům. Ty možnosti jsou v podstatě neomezené, konzultovat můžeme jak tady u nás v poradenském centru, tak přímo třeba na školách. Další službou, kterou poskytujeme, tak jsou vzdělávací aktivity a workshopy k aktuálním tématům týkajících se výchovy a vzdělávání, rozvoj dětí z mateřských škol. No a poslední aktivitou, kterou nabízíme, jsou prázdninové aktivity, kdy preventujeme školní neúspěch dětí a jejich propad v průběhu prázdnin vlastně těch školních znalostí a dovedností. Tak v mini-reportáži jsme se rozloučili s paní Kateřinou Součkovou. Vy jste si určitě všimli, že vedle mě už je jiná žena. Jméno zůstává stejné, Kateřina. Příjmení se změnilo. Kateřina Koktavá, dobrý den. Dobrý den. Já se tady cítím jako v terapeutickém kroužku ve skupině. Je to místo tady, kde teď jsme, kde opravdu probíhají ty terapeutické skupiny? Ano, přesně tak. Je to to místo, kde probíhají terapeutické skupiny a klienti takto sedí v kroužku, aby na sebe hezky viděli, mohli na sebe reagovat a mluvit o věcech, o kterých zrovna potřebují. Mm-hmm. No a ti klienti, které tady máte, tak ti se k vám dostanou jakou cestou? Přijdou sami? Nebo třeba máte nějaké doporučení třeba od lékaře nebo nějakou jinou cestou? Dostanou se k nám všichni ti klienti, kteří potřebují pomoc ve svém životě, protože se potýkají se závislostí a chtějí vlastně nějakou změnu a chtějí i pro tu změnu něco udělat. A k tomu, aby k nám mohli docházet, žádné doporučení odborného doktora nepotřebují. Mm-hmm. Mohou se ozvat sami na telefonní číslo a objednat si s námi schůzku. A my jim nabízíme buď vlastně individuální terapii, kdy se jednou týdně nebo jednou za 14 dní schází s terapeutem a mají možnost hovořit o tom, co je vlastně v životě trápí, co vlastně v životě řeší za potíže. A další formou jsou právě skupinové terapie, kde mají možnost se vidět s jinými lidmi, kteří řeší totožné problémy, prožívají podobné situace spojené právě se závislostí, ať na alkoholu či jiných návykových látkách. A mají možnost o tom se všemi hovořit a vlastně to, jak na sebe reagují, jak sdílejí, to, jak ty věci řeší, je velmi jakoby nápomocné a prospěšné navzájem. A ty služby klientům vlastně poskytujeme bezplatně a zajišťujeme velkou diskrétnost. To znamená, pokud oni sami nechtějí, tak se z jejich okolí nikdo nedozví, že k nám do ambulance vlastně docházejí. A přichází k nám vlastně v různých fázích své cesty. Buď když vlastně řeší to, že ten alkohol nebo jiné návykové látky jim už začal do života příliš zasahovat. A zasahuje jim to tak, že mají třeba potíže v mezilidských vztazích, v rodině nebo v zaměstnání a chtějí už s tím něco dělat, nějak to řešit. Zároveň se na nás můžou obrátit lidé, kteří už prošli nějakou specifickou léčbou, například pobytovou léčbou v psychiatrické nemocnici, kde se vlastně intenzivně zabývali svojí závislostí i všemi problémy, co to sebou nese. A chtějí se navrátit zpátky vlastně do běžného života. A zpátky potřebují najít nějakou rovnováhu a stabilitu, tak i tam jsme nápomocni. A zároveň ještě vlastně rodinným příslušníkům, partnerům, partnerkám, rodičům, kteří vlastně žijí vedle toho člověka, který má problém. Tak, žijí vedle toho člověka a nese to sebou různé potíže samozřejmě. A i pro ně otázky, co se s tím dá dělat, jak té dotyčné osobě můžou pomoci a jak ji případně motivovat k té léčbě. Takže vlastně ukazujete, že se z toho dá dostat ven, že není všem dům konec, aby se nevzdávali, jestli to správně vlastně chápu. To jsem ani netušila, že takhle jako do té poradenské, na tu poradenskou ambulanci může přijít i ten člověk, to je vlastně, to jsem se teďka informovala, to se mi velice líbí. Každopádně já teďka přejdu k názvu Mozaika 2.0. Ano. To samozřejmě odkazuje to číslo k tomu, že tady asi bylo něco předtím, tak co bylo předtím? Co bylo to 2.0, 1.0?
Určitě, to je správná otázka. Vlastně tomu všemu předcházela možná už tahle budova, která je vlastně také zrekonstruovaná z peněz Evropské unie. Samozřejmě na to přispěl třeba i kraj Vysočina a město Žďár nad Sázavou. A potom jsme vlastně, mozaika jedna znamenalo poskládat nějaké střípky dohromady, protože jsme měli nějaké velké služby, které už jsem třeba vyjmenoval, ale chtěli jsme ještě tam chybí tohle, což je třeba ta terapeutická skupina. Ještě tam chybí prostě poradenství pro rodiče specifický, tak to jsme zavedli. Pak jsme ještě vymysleli program, který vlastně chybí tady v okrese Žďár nad Sázavou pro dospívající, kteří mají nějaký jsou v konfliktu s zákonem a vlastně co teď s nimi? Mají někam docházet k psychologovi nebo je radši jako počkáme, dospějí, pak je zavřeme, když řeknu extrém. Takhle ne. A proto jsme zavedli třeba takovou skupinu, do které vlastně můžou docházet nebo můžou docházet individuálně a díky tomu vlastně tomuhle se skládání střípků jsme vyzobali ty věci, které tady chyběly a zavedli jsme mozaiku 1, to byl první projekt, kde jsme vlastně něco oskoušeli a v rámci té mozaiky 2 vlastně už běží jak rozvoj adiktologické ambulance, tak rozvoj terapeutických skupin, rozvoj rodinného poradenství, rozvoj toho programu sociálního výcviku a díky tomu to všechno může fungovat. No a mě by, vy to vlastně popisujete, už jsme vlastně slyšeli docela podrobný popis, ale mě by stejně ještě jakoby v praktičtěji zajímalo, jaké aktivity nabízíte, protože jsou to jak teda ty terapeutické skupiny, jak to poradenství, tak vy máte ale i nějaké jako programy, které děláte, je to tak, které nabízíte, tak co je ta aktivita další ještě, jestli byste mohli doplnit? V rámci adiktologické ambulance je vlastně stěžením gro je vlastně ta terapeutická práce face to face, individuální. Potom vlastně je to scházení v rámci rodiny, to znamená, přichází celá rodina a řeší nějaký problém, což je často u těch dospívající, kde ty rodiče mají silné slovo v tom, že se ty věci můžou měnit, tak ty rodiče mají ty otěže. Potom je to skupinové scházení a samotné jakoby programy, pak se ještě děje to, že chodíme do škol, i třeba v rámci té naší adiktologické práce a vlastně jak představujeme tu službu, představujeme ty postupy, jak vlastně pracujeme s těmi lidmi a zároveň děláme i interaktivní programy, v rámci kterých vlastně ty děti můžou zažít některé situace, můžou trochu změnit svůj postoj k těm věcem, jak ho mají, můžou se naučit, jak se bezpečně zachovat, pokud se dostanou nějaké nepříjemné situace. Takovýhle řada programů třeba i v rámci Centra primární prevence běží. No tak já si myslím, že to je opravdu jako velká škála toho, komu a jak pomáháte. Dokázal by jeden z vás popsat, jak vlastně potom prakticky funguje to začleňování toho člověka, který prostě má nějaký problém, potom zpátky do toho prostředí, jako toho normálního života, protože já si dovedu představit, že to asi někdy je otázka měsíců, někdy možná déle, tak jak to vlastně funguje, ta pomoc, ta konkrétní pomoc jako toho návratu. Možná řeknu já, jak to probíhá prakticky a kolegyně možná doplní tu přímou práci s klientem. Vlastně možná o tom vypovídá ten název ta mozaika, protože vlastně běžně se setkáváme s klienty a proto ty zařízení máme, že ten klient třeba v nějaké fázi svého života, když je dospívající, tak užívá třeba pervitin. V tu chvíli mu není jiná pomoc, opravdu není, než nějak ho doprovázet, aby on tím obdobím, který prochází, prošel nějak jako co nejmíň, aby poškodil sám sebe a co nejmíň, aby poškodil své okolí. On touhle fázi projde, pak se třeba něco stane, on se chce léčit, nastoupí nějakou léčbu, nebo je schopný docházet do adiktologické ambulance, dochází do ambulance, vyřeší řadu věcí třeba, tím se umožní, aby on mohl fungovat. Potom už je takovej soběstačnější, může docházet do terapeutické skupiny a v rámci té skupiny si zase osvojí ještě nějaké sociální dovednosti a potom vlastně, když to tak řeknu, už je propuštěn do toho jako úplně otevřeného prostoru. Ale tohle jsou nějaké schody, kterými on může projít, nějaký může přeskočit, nějaký využít, může tam být ještě nějaká léčba jinde. A to samotné, co to přináší tomu klientovi, to bych asi poprosil Katku, kdyby řekla, co je vlastně pro něj ten bonus, který mu umožní, aby mohl fungovat. No, vy jste vlastně správně zmínila, že to je otázka řad měsíců nebo i týdnů, protože je to vlastně dlouhodobá práce a většinou ten klient má komplexní problémy a hlavní jakoby kuro té naší práce je v rozhovoru s ním a v řešení toho, co s tím se vlastně v životě potkává a jak ty situace řeší a jak k ním přistupuje. A my mu vlastně v rámci té terapie, toho rozhovoru s ním umožňujeme nahlédnout na ten jeho život, na ty jeho obtíže, na to, jak se vlastně chová k sám sobě i ke svému okolí a nabízíme mu i pohledy, jak to třeba dělat jinak, jak se jinak zachovat,
jak jinak reagovat, jak jinak řešit konflikty. A vlastně postupným jakoby scházením, postupnou prací docházíme k tomu, že dokáže vlastně to, o čem mluvíme, potom prakticky přenést do svého života. Tak jo, já vám oběma moc děkuju. Přeju vám hodně zdaru, ať se vám daří. No a my se teď jdeme podívat na další projekt. To byl jen jeden z více než 100 000 projektů podpořených z fondů Evropské unie.